Vítejte na FinUp. V tomto průvodci vám krok za krokem ukážeme, jak začít obchodovat na platformě FinUp. Zde jsou témata, kterými se budeme zabývat. Jak začít obchodovat s nástroji pro obchodování s umělou inteligencí. Jak začít obchodovat se sociálním automatickým obchodováním. Jak sledovat a upravovat své obchodní portfolio. Začněme první částí. Jak začít obchodovat s obchodními nástroji s umělou inteligencí. FinUp nabízí pokročilé obchodní nástroje AI, které představují různé obchodní strategie AI, založené na analýze milionů datových bodů a provádění obchodů. Pojďme si projít kroky, jak začít obchodovat s obchodními nástroji AI. První krok. Přejděte na obchodní nástroje AI a prozkoumejte dostupné obchodní strategie AI. Nejprve se přihlaste ke svému účtu FinUp. Po přihlášení přejděte do sekce AI Trading Tools. Zde uvidíte seznam dostupných obchodních strategií AI. U každé strategie jsou uvedeny podrobné informace o její výkonnosti, úrovni rizika a obchodním přístupu. Věnujte čas prozkoumání a výběru strategie, která nejlépe vyhovuje vašim obchodním cílům. Druhý krok. Vyberte a aktivujte strategii. Jakmile si vyberete obchodní strategii, klikněte na tlačítko Start Now. Dále zadejte částku, se kterou chcete začít, a zvolte, jak naložit se zisky. Po dokončení odsouhlaste podmínky. Klikněte na Převést nyní a nástroj pro obchodování s umělou inteligencí začne provádět obchody na základě zvolené strategie. Skvělé! Nyní již víte, jak začít obchodovat s nástroji pro obchodování s umělou inteligencí na FinUp. Přejdeme k další části. Jak začít obchodovat pomocí sociálního automatického obchodování. Sociální automatické obchodování vám umožňuje sledovat a kopírovat obchody úspěšných obchodníků na FinUp. Tato funkce je ideální pro ty, kteří chtějí těžit z odborných znalostí zkušených lidských obchodníků. Pojďme si projít kroky, jak začít obchodovat se sociálním automatickým obchodováním. První krok. Přejděte na sociální automatické obchodování a prozkoumejte nejlepší obchodníky. Přejděte do postranní nabídky a klikněte na Social Auto Trading. Zde se zobrazí seznam nejlepších obchodníků na FinUp. U každého obchodníka jsou uvedeny podrobné informace o jeho obchodní výkonnosti, úrovni rizika a historii obchodování. Věnujte čas zkoumání a vyberte si obchodníka, kterého chcete sledovat. Druhý krok. Vyberte a aktivujte strategii. Jakmile si vyberete obchodníka, klikněte na tlačítko Start Now. Dále zadejte částku, se kterou chcete začít, a zvolte, jak naložit se zisky. Po dokončení odsouhlaste podmínky, klikněte na Převést nyní a začnete sledovat obchody tohoto konkrétního vybraného obchodníka. Výborně! Nyní už víte, jak začít obchodovat se sociálním automatickým obchodováním na FinUp. Přejdeme k závěrečné části. Jak sledovat a upravovat své obchodní portfolio. Sledování a správa vašeho obchodního portfolia je pro úspěšné obchodování klíčová. FinUp poskytuje výkonné nástroje, které vám pomohou sledovat váš obchodní pokrok. Pojďme si projít kroky ke sledování a úpravám vašeho obchodního portfolia. První krok. Sledujte a upravujte své obchodní portfolio. Opět přejděte do postranní nabídky a nyní klikněte na Sledování portfolia. V části Sledování portfolia si můžete zobrazit informace o stavu svého obchodování, včetně aktuální hodnoty, výkonnosti a historických údajů. Sledování portfolia slouží také ke sledování a úpravám vašeho obchodního portfolia. Pojďme si v rychlosti prohlédnout, co všechno zde máme k dispozici. Máme zde sekci My Coins, kde vidíme všechna aktiva dostupná mimo naše obchodní portfolio. Dále máme sekci automatického obchodování na sociálních sítích. Zde vidíme naše strategie sociálního automatického obchodování, které aktuálně sledujeme podle jejich alokace. Máme také sekci obchodování s umělou inteligencí, kde můžeme sledovat své strategie nástroje AI Trading. Zde můžeme vidět strategie obchodování AI, které aktuálně sledujeme. A máme také sekci Historie transakcí, kde uvidíte všechny své obchodní aktivity, které jste vykázali a zdokumentovali. Druhý krok. Úprava obchodní strategie a odstoupení od obchodní strategie. Pokud potřebujete provést změny ve svém portfoliu, například přidat nebo odebrat zůstatek, klikněte na tlačítko úpravy přidělené strategie. Předpokládejme například, že chcete upravit, co dělat se zisky a věnovat více zůstatku jedné ze svých strategií. Klikněte na tlačítko Upravit vedle přidělené strategie. Po otevření přejděte na položku Co dělat se zisky a rozhodněme se pro 100% složení. Přetažením tedy znovu zadáme 100% a uložíme. Dále přejdeme na částku Přidat k obchodování. Zadejte částku, kterou chcete věnovat, a klikněte na Přidat k obchodování a vaše prostředky by měly být přidány do alokace obchodní strategie. Pokud se vám to nezobrazí okamžitě, zkuste obnovit stránku. Stejně tak, pokud chcete provést výběr, klikněte opět na Upravit vedle alokace strategie. Po otevření přejděte na Výběr z obchodování. Vyberte částku, kterou chcete vybrat, a klikněte na Pokračovat. Nakonec výběr potvrďte odsouhlasením všech zaškrtnutí a kliknutím na Potvrdit.
Upozorňujeme, že proces výběru může trvat okamžitě nebo někdy až 24 hodin. A tady to máte. Nyní už víte, jak začít obchodovat na FinUp pomocí obchodních nástrojů s umělou inteligencí a sociálního automatického obchodování a jak sledovat a upravovat své obchodní portfolio. Děkujeme, že jste se rozhodli pro FinUp. Šťastné obchodování.